Ježíš, to je dobře. Je všude dobře, pod borovičkou nejlépe. A s borovičkou to by teprv byl šlágr. To teda jo. Hlavně ta cesta dolů. Ty brďo. To ještě chtěla tak zběžně ukázat, tam je teda ta stezka, tu vidím krásně, tady Makarská. No a tady je takový ten, taky zase skála, krásně zelená, nevím, napadlo mě, jestli třeba tady něco nepěstovali, těžko říct. No a tady vlastně, že kolem dokola, tady pode mnou, jo, a tady kolem dokola jsem tam šla a tam jsou ty všechny ty stavby, jakoby v těch převísech, v těch skalách. No tam je tu čepí a tam vzadu už vidíme trošku pod goru. No a tady teda se dívám. Jakože to vypadá, že by tam teoreticky možná nějaká cestička být mohla, jo. Ale jako těžko říct, ono to mnohdy vypadá. No, no a tady asi teda jsem viděla, že tady jsou normálně ti jako kamzíci, no asi. Já jsem v životě žádnou neviděla. Že jako teoreticky to můžou být i těch zvířat, jako nějaké stezky, ale těžko říct, no. Ale tady vidíte, jo, že to tam fakt vypadá, že by to možná mohla být cestička. No tak já teda tam zkusím zase slézt opatrně. Možná, že to je fakt stezka, tyjo, já se nakonec ještě hecnu a asi zdechnu, tyjo. Já nevím, no uvidíme, uvidíme, jdu. To je šíša. Ty brdě, taková mega šiška. To je úplně nádhera. Taká mega. Kolik jich to je? Úplně hafo. Také šiši. Také šiši. Nemůžu to najít, bo já to tady odsud nevidím, že jo. Kde to je? Ty kamenné cosi. Tady uvidíme, jestli tady něco není, jinak prostě budu už postupně, postupuju prostě dolů. No a tady, jak vidíte, tak to je ono. Tam jsem teď byla nahoře, na tým a tady vlastně jsou ty, nevím co, ty obydlí prostě, no. To je zajímavé. Fakt zajímavé. Tak to je to městečko, no a tu jsem teda teď sešla, vypadá to, že tu fakt je nějaká stezka. Tak to bude ono. No vede to tady. Buď to nahoru teda, anebo dolů a tady vidíte, že tady měli aj nějakou jakoby bránku, že to měli zadělané, jo. Takže nevím, jestli tu dma chodili. Takže já vůbec nevím, přátelé. Zase jsem na slunku, takže nevím teda. Takže přátelé, ano, tady už jsem na značce, je to normálně stezka, čověče, jo. Vůbec jsem jako jí nenatrefila jsem na ní. Nikde, nevím zas odkud to vzešlo, ale to jsou přesně tady tyhle značky, jo, které vám mají ukazujou křižovatku, jak máte jít. Jo, takže to je ono. Takže to jsem ráda, že jsem hlavně našla stezku, no, ale zvažuju, teď tady pofoukává, tak je fajn. Jako zvažuju, no, jestli se mám do toho pustit a zkusit to, když už jsem tak vysoko. Tady je to městečko neuvěřitelné, opravdu neuvěřitelné. To by mě fakt zajímalo. To je neskutečné úplně. Tak nevím, no. Právě, že nevím. Já to asi fakt vzdávám. Snad poprvé v životě. Ale mám takový pocit, že přesně to se mám teď tady naučit. Pere se to ve mně strašně. Sedím pod každým stromem. Teče ze mě s ním jenom o sprše nebo o tom skočit do vody. Mám šílenou žízeň, že bych půl litra na ex vypila. Jako já jsem už vypila přes 3 litry a já jako to si to šetřím, jo. To fakt piju málo. Kdybych mohla, tak prostě furt piju. Ale fakt to jsem si říkala tam, že prostě asi fakticky si tady asi musím uvědomit, že občas člověk musí uznat, že mu na něco nestačí síly.
Jako jindy bych tady fakt lítala jak čaramura. Já si pamatuju, že jsem fakt lítala od rána do večera. Ale tentokrát prostě cítím, že fakt jako nejsem vůbec ve formě. A ještě v té košili, jako myslím, že umírám, ale prostě já fakt si to nemůžu. To víte, že bych si to sundala, jo. Já si to vždycky ve stínu sundám, jo, ale já prostě nemůžu, aby to slunko, jo. Jakmile mi to slunko svítí, zasvítí jenom na chvíli na tu kůži, tak to cítím, jo. To prostě ne, to je fakt trapení, to je hazard už tady toto, jo. Jako fakt se snažím se to, ale já si myslím, že už jsem tu strávila dost času, že kolik hodin, 2 hodiny budou. Od 5:30 od rána lítám. Ježiši, zdržela jsem se tam, strašně jsem se zdržela po těch cestičkách nějakých upjandaných a kdybych jako šla, tak už bych tam došla na ten sen. Na toho, ježišmarja, klouže mi to tady, si chci sednout někde. Na toho svatého Juru bych došla, kdybych našla tu stezku, bohužel prostě. Ale stane se, jo, jako já doufám, že tu nejsem naposledy. A můžu upřímně říct, že mě to tu čepi zaujalo třeba. A i kdyby třeba jsem do té Podgory, jo, to tu čepi nebo Podgora, tam jsem ještě nebyla. Takže já věřím, že se tady někdy vrátím zase a nedávám si moc naděje, že tady půjdu zítra nebo pozítří. Já nevím, jo, tady ta dovolená. Musím říct, že jsem si ji představila úplně jinak, úplně brutálně dobrodružně a tohle. Původně jsem chtěla mít i takovou dovolenou právě jo, jako po Česku, po Slovensku a tak. Ale jak se to všechno změnilo, tak jsem si říkala, můžu si tady i tady udělat tu dobrodružnou dovolenou, že jo, já si vždycky prostě někde lítám a tohle, jo. Ale včera celý den na pláži, to vůbec není můj styl, jo, a úplně jsem si to užívala, jo, a i mezi těma lidma tam úplně prostě člověk se asi fakt časem nějak mění, anebo to zrovna nějak potřebuje, nebo já fakt nevím, jo. Já to tak fakt cítím, že potřebuji fakt ten odpočinek a chtěla bych vám to strašně ukázat, jo, jako když vylezete na nějaký ten vrchol, že vidíte vlastně nejenom na to moře, ale vy vidíte i na druhou stranu. Tak to bych vám strašně ráda ukázala. Já vám tady možná dám nějaké fotky, když jsem tam byla minule, samozřejmě to bylo jinde, ale asi to bylo to Biokovo, protože jsem byla pořád na Makarské riviéře vždycky, že? To byl Gradac. A tam jsem jako 2 dny strávila v těch horách, vyloženě 2 dny, jo. Ne s nocelehem, to ne, ale jakože jeden den jsem šla, druhý den jsem šla, jo. Možná jsem měla pauzu, nevím, jo, jestli jsem šla hned po sobě, to už nevím. Ale strašně se to ve mně pere, no. Já jsem takový ten člověk, co strašně, když něco chce, tak za to hrozně jako bojuje a dá do toho fakt všecku energii a neříkám, že jdu přes mrtvoli. Možná v něčem, jo, nevím, jak se to jako už pozná, to zase ne, jako že bych někomu vyloženě takhle, ale jako sama si fakt jdu až přes svoje hranice, jo, asi tak, jo, bych to řekla, že prostě moje heslo vždycky je, já tam vlezu, kdybych měla zdechnout, jako fakt, jo, si to tak vždycky řeknu, já to prostě dám, já tam prostě dojdu, mě to nezajímá, jo, ještě nikdy jsem se neotočila takhle, že bych nedošla, ty brdě, jo, ale jako jak to vidím, fakt, tak jako upřímně, já si myslím totiž, že to povede tam na tu čumárnu, jo, a ještě k tomu tam bude i 1 000 000 lidí, protože se tam jezdí autobusem. A to už zase není nic na mě, jo, já jsem tak ráda tady, že jsem nikoho nepotkala, to je za mě úplně topovka. Už to mě znervozňuje, že vím, že tam ti lidi jsou, jo. Prostě já v těch horách miluju takové právě to, že jsem tu úplně sama, jo, že prostě fakt jenom já a já. Jako zároveň bych vám to fakt chtěla ukázat, taky bych to chtěla vidět. Možná mě fakt hnalo to, že jsem vám to chtěla tak ukázat, no, hodně i, ale prostě jo, jako chtěla jsem. Chtěla jsem se tam doplazit, no, ale tady ani těch stínů už není tolik a přestože jsou 2 hodiny, možná, že za chvíli to poleví, ale to slunko jako jde tam tím směrem, takže to tady jako by na mě pralo celou dobu, jo. A už to, že v to vědomí, že jako vím, kdybych tam vylezla, jo, a věděla bych, že se ocitnu najednou v pokoji ve sprše, tak by mi to nevadilo, jo.
ale tentokrát to vědomí té cesty jako zpátky, jo, že já jsem tady nad tu Čepím a já potřebuji jít nad Makarskou, jo, nebo do Makarska. Takže ještě mě čeká ta cesta zpátky. Jdu se fakt napít pořádně. Já se fakt jdu napít. Případně vím, že dole si to pití můžu ještě obstarat další. A tentokrát tady jako fakticky si myslím, že asi ani mě nepršelo. Spadl mi baťoch. Au. Kamínky. Cítím je. Tentokrát asi ani nepršelo už dlouho, nebo nevím, protože když jsem tehda šla v tom gradaci, tak v těch kamenech. No po cestě jsem potkávala vodu, jo, vyloženě, že ani nevím, jestli pršelo nebo nepršelo, vyloženě jsem tam byla. To si nepamatuju. Ale cestou byly prostě v takových těch skalních prostě mezírkách a tak, nebo jak to říct, no prostě prohlubních. Tak tam byla voda, jo, tak já jsem si tam máčela tričko. Já jsem si tak furt říkala, že když potkám tu vodu, tak já si prostě namočím si tu košilu, namočím si to tričko. Přemýšlím, že mám pocit, že tam asi vidím další nějaké to stavení, nebo jak to nazvat. No asi to tam, nevím, jestli jsem šla tama. Ne. Tam je další tak vysoko, ty děcka, to potřebuji vědět, co to je jako. Jestli to nenajdu, jestli já nezjistím, co to je, tak zase budu něco nevědět. Já mě to strašně zajímá. Ale tam je zase i nahoře, jo. Oni fakt to mají celou tu skálu osídlanou. Já jsem z toho úplně hotová. Já, jako mě by to fakt extrémně zajímalo. A hlavně mi řekněte, jak tady by mohl někdo žít, kdyby tu fakt vložně žili, jo. No, nechápu to. Ještě mě napadlo, jestli tam ten kamzík nezalezl a nepošel, ale to bylo podle mě moc velké, jak to tam bylo. A pak mě ještě napadlo, ne, nic mě nenapadlo už. Ne, fakt, já už jsem fakt unavená a už prostě už cítím, jo, už fakt cítím tu únavu. A to zase nechci přesto jít jako úplně do extrému. To není taková ta únava, jako že máte dost a tohle, že se potíte a tohle, ale prostě nevím. Vodička. To si, víte, jak si člověk začne tak v takových místech uvědomovat, jak to úplně prostě holá voda, jak by si dal prostě z kohoutku, jaký to je dar. Nebo sprcha. Já musím fakt šetřit. A to je úplně hrozné, jako to není nic horšího, než když musíte šetřit vodou. To já jsem, víte co, já vám to tady řeknu. Já si potřebuji odpočinout, jako tam ta, mě zase... Já si dám ten stativek s dovolením tady. Au, jsem se škrabla po břiše. Mám holé břicho. Tady nikdo nechodí, jako jo. Já jsem nikoho nepotkala. Když by tu kdo chodil, a když už tak jdu ráno bez tak. Chuj. Ježíš, no už tady mám takový puchýřek na noze. No však počkejte, já přijdu na ubytování, asi tak vynadám, jaká jsem pitka. Jako fakt toto prostě, abych někoho, kdyby to někdo, tak bych ho tak zeřval, abych mu řekla, jestli je normální. Ale to tak prostě je, my lidi taci jsme, jo. A pak sami kolikrát urobíme takovou fakt jako číčovinu. Je, teď fouká, pojď. No co jsem vám chtěla říct, no jak jsem tehdy šla v tom gradaci, tak já jsem na poprvé... To je to, jo, že já se tak někde třeba vydám a já nečekám, kam mě to zavede. Jo? Já si představuju, že nevím, jo, že si třeba obejdu ulici, jo. No, jak říkám, jo, a já potom nakonec projdu 3 města, jo, to je prostě můj styl, jo. No a to je chyba maseček učí zase, že jo. Takže já jsem tehdy jsem se vydala s 1,5 litrem vody a chytla jsem se nějaké té stezky právě, jo, a jako vyšplhala jsem se právě fakt na ten vrchol, jo, a teď jsem tam viděla jeden kopeček, druhý kopeček, nechápu. Já jsem byla jak ten, jak zajíček Duracell, jo,
Já jsem fakt lítala, skákala a to je právě to, že já cítím, že já v sobě vůbec nemám tady tu energii svoji, jo. Že fakt jako nevím, jestli to je tím, jak jsem tak spálená, jo, tohle všecko, já fakt nevím, jo. No takže prostě najednou jako to já prostě to fakt já to miluju a říkám, jo, po těch šutrech já fakt skáču, já jsem běhala z jednoho kopečku na druhý, já jsem tam obešla, oběhala 3 ty kopečky, jo, a pak vlastně další den, myslím, že jsem šla hledat to město nebo tak něco, jo, což jsem tam úplně toto, jako byste nepochopili, kolik já jsem tam toho prošla a za ty 2 dny, jo, ale ten druhý den už jsem si brala nějaké 4 litry vody, jo, no ale ten první den, nebo možná i 5, ale ten první den jsem měla 1,5 litru a to bylo takové jako fakt, jako přinutit se nepít tolik, protože vy máte prostě chuť fakt vypít 0,5 litru vody, jo, nebo prostě vypít to na ex, obratit to do sebe, protože máte takovou žízeň a vy se prostě musíte nutit fakt jenom po doušcích pít, ať vám to nedojde, jo. Jako to jsem si tehdy řekla, to už fakt nikdy, nikdy, jo, a dneska mám pocit, že tež musím šetřit vodou, jo. Že piju úplně extrémně, já si myslím, že dneska ještě jako, já si myslím, že dneska budu mít tak 7 litrů v sobě asi, já fakt nevím, jo. Protože já se fakt potím, ze mě furt leje totálně, jo, takže je i také dusno strašně, jo, protože víte proč, zítra má být bouřka. No, tak je to možné. Dneska takové zataženo trošku. Jsem se totiž dívala na počasí a zítra má být bouřka. Tak možná je to tím, já fakt nevím. Je úplně takové jako fuj, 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 fuj. No, takže to jsem chtěla říct, jo, ale to jsem fakt jako tam tehdy, no, ale já mám asi... Já vám tu, když tak, jak tak mluvím, tak možná nějaké fotky bych vám tady dala. No a přemýšlím, že bych vám tady vložila přímo to video z toho Chorvatska tehdy. Přemýšlím, že bych to vložila přímo do tady toho. Nebo to mám dát zvlášť. Já jsem to furt o tom kecám, že to mám, že to vydám. A furt se mi to nějak nedaří, no. Ale já vám to asi vložím tady. Já si myslím, že by to nemuselo být špatné. Já si to když tak sama pro sebe nahraju soukromně, jako jenom čistě to video bez žádných úprav, nebo nevím. Ne, rozhodný člověk. Mně se úplně už zvětšil takový ten puchýřek. Mám na nožičce. Já jsem prostě popalena. Já jsem to včera zjistila, já jsem si to googlila. A vždycky moje segra ze slunka kdyby tak osypala. A já jsem se teď taky osypala. A já jsem zjistila, že to není osypání jako alergie na slunko. Ale to jsou miny. To jsou puchýřky. To jsou pídí, mídí, puchýřky z toho, že máte popáleniny prvního stupně. Chápete to? Já jsem to vůbec nevěděla, mě to nikdy nenapadlo. Vždycky myslí, že se prostě osype ze slunka. To tak, vždycky jsme to tak brali, jo. A to jsou normálně puchyře, i když máte popáleniny. Ježiš, a já tady lítám, fakticky. Ale jsem si právě říkala, že lepší bude jít tady do těch hor, jo, vstát brzo, jít tady. Než prostě, že co mám dělat, jo, naplažit nemůžu do vody, jo, prostě ve vodě taky to slunko pere a jste tam jenom v plavkách, jo, můžu si vzít tričko, jo, ale mám prostě spálené celé ty ruky, jo, tričko mi končí tady, jo, tak v košuli se mám kupat. To je masakr. To se zase zkušenost, no, to se mi fakt nikdy nestalo, jako, samozřejmě, že se mi stalo, že jsem měla trošku připíklé ramena, nebo takhle, jo, ale takhle, abych se dur chcela spalila, to bylo na tom lehátku, já jsem ležela na lehátku dlouho a ležela jsem furt jenom na tady té straně a jsem fakt jenom jakoby zepředu spalená, jo. Já jsem si to úplně užívala na tom lehátku, to bylo tak super, ale se obávám, že byla právě ta nejdebilnější hodina, jo. Já jsem vůbec neřešila čas, jsem v životě takhle na pláži na slunku neležela tak dlouho. Nechápu. No tak je výsledek tady, že jo? Ježiš. Tak to je mazec. No nic. Kašlu na to. Ne, prostě občas... Člověk se musí naučit nedostat všecko, co chce. Že jo? A když na to nemá, tak prostě na to zrovna nemá a zkusí to znovu, že jo? A není to ostuda. To se třeba tam bavili s jednou rodinou, oni taky jako, že tu
někteří chodí jako na tu turistiku a říkám, no já taky právě, jo, a oni, jo, a že pojedete na ten výlet, říkám, no nepojedu, já si tam půjdu pěšky, že? To je právě asi na ten, se to jezdí na ten kruh tam. No a oni, no, však to hodně lidí právě jedou nahoru a pak dolů jdou pěšky, jo? Já to jako neodsuzuju, ale za mě to nemá smysl žádný, jo? A na jednu stranu, a zase nad tím tak přemýšlím tím svým jako divno přemýšlením, jo. Že mě to prostě hlava nebere, jo. Že já jsem pak tak nad tím jakoby přemýšlel, jak jsme se o tom bavili a tak, jo. A říkala jsem si, jakože co to je, jako jo. Že prostě právě přece ten smysl má ta cesta. A hlavně ta cesta nahoru, jo. Prostě ta člověku něco dá, jo. A mně přijde takové, že jako vyvést se nahoru, já samozřejmě chápu, že někdo není schopen, jo, jo, že prostě jasně, jo, ale na druhou stranu prostě si někdy říkám, nebo jsem tak nad tím pak přemýšlela, protože jsme čekali hodinu tam na to ubytování, že, protože nám neřekla, že můžeme mít rozchod, takže jsem čuměla do blba a honilo se mi to hlavou, přemýšlela jsem nad tím. No a přemýšlela jsem nad tím, že prostě my lidi jako strašně jakoby všecko chceme. Chceme a všeho chceme dosáhnout a honem a rychle a hned a všechno chceme mít a prostě nejradši bychom přeskočili všecko to úsilí, jo, tu snahu právě, jo, jako mít to prostě hned, včil, okamžitě, nejjednodušším způsobem, jo. A že mi přijde, že to je strašně špatně, že právě jakoby přicházíme o takové to jako i to sebepoznání, jo, a takovou tu prostě tu cestu, jo, že si myslím, že to je to nejdůležitější z toho všeho, jo. Jo, jako jasně, jo, že když vyjdete nahoru, tak prostě to je přesně to, co vám vyrazí ten dech, je to nádherné. Ale přesně právě ten pocit, že jste tam došli sami, jo, že jste prostě potíli krev, jo, a že jste se překonávali, protože samozřejmě, že kolikrát i já jako milionkrát se chci otočit a chci jít domů, ale prostě se jako musím sama sebe motivovat a tohle, nechci to vzdát. A myslím si, že to člověka i učí prostě být vytrvalý, jo, a tady ty věci, já nevím, jo. Mně přijde, že dneska je všechno tak strašně jako se zjednodušuje, jo. Mně se to třeba nelíbí, jo, my u nás vlastně máme tu Lysou horu, jo, a tam taky prostě vede asfaltka a jezdí tam zájezdy, autobusy a prostě tohle a je to takové, já to tam mám ráda, ale na druhou stranu je to takové už komerční strašně, jo, že je tam lidi plno prostě hospoda, tohle a nejradši být prostě ti lidi jako všude a bez námahy, no. A pak jako, a každý vám řekne, že nemůže a že to je daleko a že ho bolí nohy a že něco a tamto a tam prostě lítá pán prostě už, já nevím, jestli mu není přes 70 dokonce, tam běhá myslím, že bez trička, jo. A tam je víc takových lidí, jo, co tam chodí prostě furt, jo, nebo můj stric taky jako jemu, si myslím, že taky už má přes 70, jako. Jo, taky chodí prostě snad každý týden na Lysou, jo. Jako samozřejmě, jo, někdo může mít nějaký problém, jo, jestli má někdo prostě koleno nebo něco v hajzlu, tak asi nebude nikde lítat nebo takhle, jo. Ale samozřejmě, že nevím, no. To jsem se taky bála, bo mě furt jako ty ještě kolena a to, hlavně ta noha mě tak zlobila, ale dneska úplně v pohodě. Zase jsem to tady nějak rozchodila v těch mých procházkách. A to je přesně ono, no, člověk, to je nejhorší, jo, to máte úplně, já si myslím, že to je úplně ze vším, jo. Jakmile vás něco bolí a vy se přestanete hýbat, protože vás to bolí, jo? Ale to je právě to nejhorší, jo? To máte to stejné, když si nějaký senior zlomí krček nebo něco, tak pokud on se nerozhýbe, tak on už zůstane ležák prostě. Protože vy se prostě musíte hýbat, protože ten pohyb je život, jo? Pokud se prostě, jako to, ono vás to bude bolet ještě víc, ono to nepřestane bolet, ono to právě bude vás bolet toho více, jo, jako když se prostě přestanete hýbat, jo, samozřejmě, jo, jsou něco a něco, jo. Když má někdo, já nevím, potrhané vazy nebo prostě zlámanou nohu nebo něco, jo, jako samozřejmě, jo, jsou rozdíly. Ale jako i tak ten člověk se musí hýbat. Protože víte jak, jo, začne vás bolet kotník, vy začnete chodit blbě nebo dělat tohle, začne vás bolet kolena z toho, kyčle, když se nebudete hýbat, budete jenom sedět, tak vás začne bolet páteř, jo, tohle, tamto. To je prostě konec jako člověka.
Já úplně obdivuju lidi, jak, kteří jsou staří a jsou vitální, tak to pro mě jsou úplné vzory, jo. A já si furt říkám, ty já musím za sebou něco dělat, protože já chci být takhle, taky takhle vitální, jako. Jsem kdysi chodila do fitka a já jsem se tak styděla, tam chodila fakt taková babča normálně a úplně jela bomby, jo. A já jsem dýchala takhle. A babča prostě úplně jela, jo. To je všecko o tom, že se tomu člověk věnuje. A prostě chápeme se. No a o tom, že jsem taky jako teď vůbec necvičila, takže tady to vidíme. Trošku slunko zalezlo, ale ne, fakt kašlu na to. Já sedím a furt se potím, jo. A kecám tady 20 minut. Bože. Já se tak strašně ráda vykecávám. Taková, já jsem takový chytrolínek, mi každý říká, jo, já se tak strašně ráda tady sděluju své úvahy a myšlenky a seru s tím lidí. A já se vykecám a mě je dobře, víte. Ježiš, no ne. Vstávám. Už bych se zase napila. Au. Je. Yeah. Fuj, taky pavouk měl červenou říč, si představte. Já vždycky, když si spočnu, tak je nejhorší, že já bych byla schopna zase pokračovat, jo. Ale si fakt říkám prostě, že to je ono, že mám prostě... se tady to naučit. Ale je to pro mě strašně těžké. Jako něco vzdat. Jako něco v tomto směru, jako tady takového, že... Ale jak to vidím, tak já si myslím, že to tam vede fakt na tu stezku. Ale i kdyby ne, jo, tak to je furt prostě strašně, nevím, no, to by se muselo stočit denně tady a já to fakt kašlu, lidi, já to fakt kašlu. Já to mám fakt plné kecky už. Takže jsem vám snad ukázala záběrky, ale to je vlastně to stejné, to tam nejde vidět, to je jedině fotky, no, z té druhé strany. Tak uvidím ještě, jak to vymyslím, nic, už se nebudu vykecávat, jdu dom. Ale výhled jsem vám ukázala pěkný, což? To je nádhera. Tu čepi. No. Tam je nuda plaž, tam bych mohla jít tam vzadu. Poslední pláž nuda plaž, jsem zjistila, na Hoči. No takže tady to záhadné město, no a hlavně tu jde o to taky, že vůbec netuším, kam ta stezka vede, kde mě to vyplivne, jo. Toho se taky bojím, jo, jak daleko já budu od domova. Takže tak jdu, teďko se musím soustředit a nehodím držku, bo to by byl dlouhý pád. Mě by jenom zajímalo, jestli takové ty vydlabané díry v těch jeskyňách, jo? Jestli to dokonce fakt taky jako nebyla jejich práce vyloženě, jo? A vidíte tam nahoře taky, jo? Je tam taky ten něco oploceného. A teď si to vemte, jo? Všude takové různé nějaké díry, otvory, jo? To jsem ještě tady nikdy takhle neviděla, jo? To je prostě, já nevím. Já z toho spad nebudu. No jinak samozřejmě výhled na tu čepi. Asi to tak vidím, že bych někdy do toho tu čepi ráda třeba. To bych si tady pak zašla tu stezku, no a tady to tady zhořelo, ten les, jo, zase to je prostě. Tady to celé vyhořelo, až po ten vrch. No, také ty holé místa. A tady pokračuje stezka, nejdem srandu. Tady pokračuje stezka. Takže jdu po značce. Konečně zase stín. Ten telefon je tež už přehrátý chudák. Oh, bože. Ježiš, to je dobře. Je všude dobře pod borovičkou nejlépe. A s borovičkou to by teprve byl šlágr. To teda jo. Hlavně ta cesta dolů. Ty brďo. Akorát teďka i to pokračuje. Ale to už bývá namalované a je tam vždycky i namalované vyloženě fakt bzbz, tam tady kolem mě
Jo, jako jak to frčí křižovatka. To jsou fakt tady ty značky, konečně jsem na ně narazila a myslím si, že tady asi lidi chodí se tam dívat na to, no, tak prostě tak různě. A mně se právě zdálo, že tam vedou takové jako různé cestičky, vidíte, další značka. To už se pak chodí krásně, no. Ale tak jsem si to vyzkoušela. A bez značek a stačilo mi teda. Pro příště už se zase budu držet tady těch nádherných. No, což jsem teda chtěla, ale... No. Ale zase jsem ráda, no. Tam jsem našla takové... Jako tak tady bych ho asi taky našla, ale... Nevím. Je to tak, jak to mělo být. Že jo. Co se má stát, se nakonec stane. To je taková nádhera. To je fakt jako úplně v botanické zahradě. Tady všude rostou takové nádherné ty. A já si teď tak říkám, že tady vlastně jako ten les bez tak třeba byl zrostlejší, jo? Že jsem si říká, že to tak jde vidět, ale ono to ve finále vůbec být úplně vidět nemuselo, že? To městečko, nevím. Tady měli kadiboudu z toho městečka. To chceš, když tě to chytne. Ne, dělám srandu, nevím, co to je zase. Jestli to byla nějaká věž. Předtím tam bylo nějaké věže, strážní věže. No, nevím. A? Bože! To je studna? Já se bojím. Co to je? To je voda. To je studna lidí. Bože, to je děsivé. Haló? To mají tady měli vodu. Nevím, jestli to vidíte. Ty brže, tady voda. Že nějaké zvíře by tu spadlo. Já jsem fakt, já vím. Ty brže, no dívejte se, tak tady měli vodu. Že tu mají vodu. To je tak, a to nechápu. Já se to nebudu spát. To je nadhera. Ty brže, tady schodek. A normálně voda. Tady normálně voda. A tady prý jako jsou právě dost jako nějaké ty podzemní a mají tu být i nějaké jeskyně a i nějaké ledové jeskyně, kde v ní těžili normálně led. Takže to bylo strašně nebezpečné a hlavně v těch jeskyních třeba byly teploty pod minus. Jo, což ani tady v zimě nedosahují pod minus. Takže si vemte, že jo, třeba nevím, jestli let do ledničky nebo takhle. Jo, takže oni vlastně šli do roboty a šli do nějakých minus něco. A venku 35 stupňů, jo, ty brdě. Že to bylo strašně nebezpečné, no. A hlavně jenom se pro ten led tam jakoby dostat, jo, vydolovat ho a to. Takže fakt také zajímavé věci, no. A že nějakou tu ledovou jeskyni, že se právě taky jako snaží, že by ji chtěli jakoby zpřístupnit jako turistům. Což by mě teda taky asi zajímalo se tam podívat. No, teď bych se tam podívala velice ráda. Teď bych se tam chvíli kempla. Protože, ježiš, ten chládeček, jako, to bych jako zase uvítala. Co to bylo? Kobylka! Tak, a ty jsi? Strašilka? No, teď... A tady taky jsou nějaké ty stěny. Tam taky nahoře mi přijde něco z toho a tady zase je ostnatý drát. Tak nevím. 20% baterie. Končím. Houba. Tak to nevím, jestli to není poprvé, co v Chorvatsku vidím houbu. Vidíte to? Nějakou psorku. Já se pícnu. Jako tam ta stezka byla taková trošku zarostlá místy, že jsem už jsem se lekla, že jsem ji zase ztratila. Ale je tady jako mi nepříjemná, protože zase se mi ta tráva šmuchla o ty nohy a hlavně tady ty žluté krásky mají tak takové strašně nepříjemné, tvrdé ty šlahomny, nebo co to. Au, teď mě zase něco, nějaký burlák. Bože. A pak ještě na zemi bývají takhle ty značky. No, jsem fakt zvědavá, kam já dolezu. Jezu tady ty burláci. Au. Trny, já jsem si... Takže stejně trpí mají na stezce, protože zarostla.
Oh, bože, moje nožičky, to je utrpení. Och jo, lidi, to jsem si dala. Jako naštěstí jdu ve stínu, ale toto všecko. Oh, to je stezka teda. Jakou svět neviděl. Já už nemůžu. Vidím střechu asi. Civilizace. Já se normálně dneska cítím, jak doma nějaká barak. Nějaká rozmazlená, fiflená. Jak tady fňukám, skůhrám. Tiše pláču. To je nějaké opuštěné, zase vidíte, pavučina. To jsem pozbírala. Už zase jsem ji pozbírala. Jsem asi neviděla celou. Tady rozpadlo. Tady je taky jaký domeček. Bože, mě tak pálí ty nohy. A už ani nevím z čeho víc. Bože. Nevím. Jaký bordel. Nevím, jestli vám to ukážu, tam je taky další asi. Tak jsem si myslela, že jsem našla civilizaci, ale opět asi ztracenou civilizaci. Co to je? Nerozdělávat oheň, zakazáno. Já jenom doufám, jo, je tam značka, zase ať nikomu nelezu zase tady. Na pozemky. Tak to tu je fakt jako všecko. Tady zarostla. Tam oni. A tam mají nějaké věci. Takže tam asi někdo funguje vzadu. Jo, vedle tady to je to a tam někdo funguje. Takže tak. Takže jdem dál. Přeci. Pardon, měl jsem po ruce pavouk, ale ten byl odporný, kdež šel. Dívejte se na něho, jo? To je přesně ten, co jsem kdysi na něho málem narazila tím ksichtem, jo? On mi lezl po ruce. Já ti nechci ublížit. On jak roztáhne ty nohy, tak ještě větší. Fuj, mě lezl po ruce, on mi asi stejně na ty čepici možná, nebo to. Tady vypadá. Nějaká, že taky možná voda, nevím, ale žádná tam není, ale je tam dobře chladno. Ježiš, tu jde úplně takový, je, studený vzduch. Tak to byl zase infarktový, aha, to byl ten barák, má zarostle. Tak to bylo možná, že tam měli sklep asi, podle mě, sklep nebo něco. Ty brďo. Ale dobrý chladek, tam by se šel. A do toho fouklo. Ježiš, nemáte, to tady vypadá jako normální cesta. Vidíte, tady bylo schodiště nahoru. To už je úplně zarostlé. Už slyším civilizaci, už slyším lidi. Takže jdu. Tam už zase došla značka mezi těma barakama. Zase jsem nevěděla, kde mám jít. Nejhorší je, že právě že jdu furt směr pryč od Makarska. Ale už jdu po cestě. Stalo tam auto Slovak. Říkám, bráška, bráťa. A potřebuji někde slézt dolů. Už já nechci jít prostě, já nevím, do Podgory až. No, ale byla tam taková vodovod, jako venkovní. Tak jsem si tam aspoň oplachla obličej a namočila čepici. Nechtěla jsem se tam svlíkat vyloženě. Jako napadlo mě to, že bych se svlíkla. Namočila si tu košili, ale vyprdla jsem se na to. Doufám, že někde už to povede dolů, nebo já se zblázním. Přemýšlím, jestli půjdu po té cyklostezce 7 km Makarska, anebo jestli mám jít dolů tu čepi. Já fakt nevím, lidi. Já nevím, jestli budu mít někde možnost se vykoupat, jako
To je mazec, nevím. Dala jsem se na tu 7-kilometrovou trasu a tam je nahoře to městečko, které jsem už odsud viděla, a tady jsem se rozhodla, že tam polezu. Jo. A tam někde, jak jsou ty kameny, ty terasky, tak jsem se tím lesem tam dřela. No tak to byl mazec jako. No, tady ten domeček. Tak to je mazec, je to, kdy mě to vždycky přijde úplně neuvěřitelné. Mám pocit, že teď jsem tam byla. Jo, mě to úplně přijde neskutečné, že jsem ušla takovou cestu. Jsem to úplně hotová. Fakt. A jelikož nesvítí slunko, tak začínám přemýšlet, že si vezmu to mokré hnusné spocené tričko. Protože si sundám tu košili. Protože pak mám dost duše napít. No to prostě hodím si ten pičko a pošlapu. Bože, ta sprcha, to bude nejlepší sprcha mého života. To je prostě to, co já úplně miluju. Ještě mám doma zbytek černého čaje na sporáku, ty by to do mě úplně zapluje. Akorát nemám úplně co jíst. Takže nevím. Jo, mám! Ještě tam mám vlastně ten oběd a ještě tam mám ty těstoviny, takže mám co jíst. Takže já jsem v pohodě. A buď se půjdu večer projít k vodě a koupím si třeba něco v pekárničce nebo se někde stavím. No, takže úplně ideálka. Takže já jsem šťastná jako blecha. Ještě bych vám ukázala, kde já jsem tam vylezla. Ale já vlastně vůbec nevím. No tady někde. Počkejte. No kdybyste to viděli. Bože, bože. Snažila jsem se dovolat tatínkovi, ale jsem totálně bez signálu, bohužel ani nahoře. Možná, kdybych fakt vlezla úplně nahoru, tak to se mi tehda taky podařilo. Protože prostě, nevím, nemám tady nikdy signál s Vodafonem milovaným. A už chci se vrátit k tomu, zase k T-Mobile po letech. Takže tady jsem asi šla. Tak tady to ještě vypadalo hezky, ale pak to bylo peklo. Fakt, to byl masakr. Jdu se převlít a napít.